Čau, tak já se na začátek omlouvám, nějak mě zlobí internetové připojení, takže já vám kvůli tomu na začátku zamávám a teďka si vypnu kameru, abych mohl sdílet a aby bylo vidět to, co sdílím. Takže sdílím vám obrazovku a jdeme na to. Takže ještě jednou ahoj, moje jméno je Štěpán a pracuji ve společnosti Shipmonk. Moje taková specialita je, že na programování používám Vim. A často se mě lidi ptají, proč, a často se mě lidi ptají, proč si způsobují takové utrpení, a často se mě lidi ptají na takové věci. Takže já bych rád vám ukázal, proč mě Vim přijde zajímavý, proč to není třeba až takové utrpení a jakým způsobem vlastně ho používám. Na Vim jste možná narazili i ti z vás, kteří ho úplně nepoužívají jako nějak jako svůj hlavní vývojový nástroj, pokud jste třeba chtěli něco zeditovat přes SSH na serveru. V takovou chvíli jste možná se dostali do situace, že jste otevřeli ve Vimu nějaký soubor a úplně jste nevěděli, co s tím, protože najednou nešlo psát, nešlo dělat nic rozumného. Často se používá takový ten for, že nikdo neví, jak má Vim vypnout. Ono je to ve skutečnosti tak, že když Vim otevřete a nevíte, jak ho používat, tak nevíte ani, nejenom jak ho vypnout, ale ani jak do něj cokoliv napsat, ani nic jiného. Takže v tu chvíli šáhnete po Google a vygooglíte, že abyste něco mohli udělat, musíte zmáčknout i, potom napsat tu úpravu, kterou jste chtěli už v tom souboru udělat a pak musíte zmáčknout Escape, dvojtečku, dvojitý V a Q. A v tu chvíli si možná říkáte, co to jako je a proč to je takhle složitý. A to bych vám teďka se pokusil vysvětlit, proč to je takhle složitý, proč to dává smysl a proč vám to může vlastně i pomoct. Vim totiž běží standardně ve dvou módech. Když Vim zapnete, jste v normálním módu, když něco chcete psát, přesouváte se do insert módu. Ten insert mód je vlastně úplně to samý, jako když používáte jakýkoliv jiný editor, jako PHP Storm, nebo poznámkový blok, nebo Word, nebo cokoliv, prostě máte kurzor, ve chvíli, kdy zmáčknete písmenko, napíšete to písmenko na ten kurzor a píšete jak jste zvyklí. Trošičku úskalí tohohle toho je, že ve chvíli, kdy otevřete soubor na a chcete zeditovat něco uprostřed stránky, tak nemáte úplně super jednoduchý, super efektivní spíš způsob, jak se tam dostat. Můžete udělat dvě věci, můžete vzít myš a kliknout si kurzorem tam, kam chcete, nebo můžete zmáčknout 20krát klávesu doleva, 20krát klávesu doprava a jste tam. Ale obojí způsoby jsou něco, co by se dalo udělat nějak trochu lépe. A právě to je to, proč Vim používá ten normální mod. Ten je totiž určený k tomu, abyste se dokázali efektivně pohybovat v textu a abyste v něm dokázali efektivně dělat nějaké základní operace. Nejdřív bych vám řekl něco, jak se v tom normálním módu můžete pohybovat. A úplně základní pro základní pohyb toho, což odpovídá šipkám, můžete používat klávesy H, J, K, L. Vy teda respektive můžete používat i ty šipky, ale obecně jeden z takových principů Vimu je, že se vám snaží se k vám chovat co nejvíce úsporně a snaží se, abyste nemuseli pohybovat rukama víc, než je potřeba. Takže když se chcete někam pohnout, tak proč hýbat rukou až tak daleko, jako je myš, nebo až tak daleko, jako jsou ty klávesy, tedy ty klávesové šipky, ale když můžete zůstat v ruce na té úplně výchozí, když můžete s tou rukou zůstat na té úplně výchozí pozice klávesnice a můžete mačkat HJKL. Jako to samozřejmě není až tak objevná věc, ale je dobrý vědět. Tohle to je úplně takový nejjednodušší pohyb. Když chcete hýbat o trošičku rychlejc, můžete skákat po slovech. Když zmáčknete dvojité V jako Word, tak přeskočíte na začátek dalšího slova. Když zmáčknete E jako End, tak se dostanete na
na konec slova a skáčete takhle po koncích slova. A když zmáčknete Bčko, tak se přesunete na konec předcházejícího slova. Pokud byste ovšem pomocí těchto pohybů řešili to, že máte otevřený soubor a chcete se dostat někam do prostřed, furt si až tak moc nepomůžete, protože sice nebudete muset hejbat rukou na šipky a budete moct skákat po slovech, ale pořád je to docela dost ťukání, který byste museli udělat. Takže Vim vám nabízí takzvaný modifikátory, můžete před jakýmkoliv takovýmhle pohybem zmáčknout číslo a napsat číslo a vím to, co zmáčknete po tom čísle, udělá tolikrát, kolik je to číslo. Takže když zmáčknete 2 dvojité V, posunete se rovnou o 2 slova, nejenom o jedno. Když zmáčknete 20 dvojité V, posunete se o 20 slov. To je super, na druhou stranu je to poměrně jakoby jednoduchý ve chvíli, kdy máte slov, kdy se chcete hejbnout o 2 slova nebo o 5 slov. Pokud byste se chtěli dostat, jak jsem říkal, do půlky toho souboru, tak už je asi trošku náročný si uvědomit, kolik těch slov tam vlastně je. Takže proto bych vám rád ukázal 2 takové vizuální pomůcky, které k tomu budou použít. První je plugin, který se jmenuje Easy Motion, který funguje tak, že ve chvíli, kdy zmášnu před tím, třeba v tomhle případě dvojitým Bčkem, prefix, který mám nakonfigurovaný na to Easy Motion, tak mi Vim označí písmenkama všechny ty místa, na které se můžu pomocí toho dvojitého Bčka dostat a já už potom můžu akorát zmášnout to písmenko, zmášnu tady třeba V a dostanu se tady na tenhle ten like. Druhá věc, kterou si můžu ten pohyb trošku usnadnit, když se snažím dostat nahoru nebo dolů v textu, tak vidíte, že mám trošku zvláštní zobrazení řádek čísla řádka kódu. Vidím, že na tom čísle, kde jsem, tak to odpovídá, tam mám 4, ale u ostatních mám takzvaný relativní číslování a to mám zapnutý právě kvůli tomu, abych teďka, když budu se chtít dostat na konec toho 3. odstavce, tak budu vědět, že to je 10 řádků ode mě a že teda musím zmáčknout 10 a jo, pro ten pohyb dolů a sem dole. Ještě o něco rychlejší způsob, jak přesnější cestovat takhle v tom kódu je pomocí hledání. Tam jsou 2 způsoby, buď to můžu hledat na řádce, na kterým jsem jeden konkrétní znak. To udělám tak, že napíšu F a ten znak a přesunu se na jeho pozici. Případně můžu použít sofistikovanější hledání, když dám lomítko, můžu už napsat jakýkoliv hledaný text. Nemusí to být jenom jedno písmenko a vyhledávám v celém souboru. Těch možností, jak ve Vimu skákat kurzorem, je mnohem víc, než jsem vám řekl. Já jsem použil jenom nějaký základní, abych vás tím úplně nezabil. Existuje takovýhle pěkný grafík, který to popisuje. Na druhou stranu, když se podíváte na tenhle ten grafík, tak vám tak to možná na vás nepůsobí jako úplně věc, kterou byste chtěli objevovat a kterou byste si chtěli vyzkoušet co nejrychlejc. Jeden z uživatelů Vimu proto naprogramoval takovou hru, která se jmenuje Vim Adventures a kde máte za úkol projít nějakým sérií nějakých bludiště a zachránit princeznu. A tahle ta hra právě funguje tak, že jediný způsob, jak se můžete pohybovat v tom světě, je pomocí těch Vim pohybů a na tom si to můžete procvičit a naučit se to. Dále jsem říkal, že v tom normál módu můžete dělat nějaké základní textové operace. První operace,
kterou můžete udělat, aniž byste se přepínali do toho insert módu, je mazání. Když zmáčknete X, smažete znak, na kterém zrovna jste. Případně můžete použít mazání pomocí Dčka, který je trošku sofistikovanější a můžete ho použít třeba tak, že zmáčknete D a nějaký z těch pohybů, v tomhle případě třeba V, a smažete všechno až do dalšího slova. Zase u toho můžete to kombinovat i s těma modifikátorama, takže můžete zmáčknout D2V a smažete všechno až do přes příštího slova. A po případě můžete smazat celou řádku pomocí toho, že zmáčknete to Dčko dvakrát. Často ale nechcete jenom něco smazat, ale chcete místo toho, co mážete, rovnou doplnit nějaký jiný obsah. Tady zase je nejdřív ta varianta, že nahrazujete pouze jeden znak. V tu chvilku můžete zmáčknout R a napsat znak, kterým ten aktuální chcete nahradit. Po případě můžete zase použít alternativu toho Dčka, a když zmáčknete C a v tomhle příkladu třeba dvojité V, tak smažu to, co smažu obsah do začátku dalšího slova a rovnou se objevím v insert módu, kde to můžu editovat. Potom mávím takovou kouzelný šikovný tlačítko tečka. A tečka udělá to, že spustí stejnou akci, nebo respektive vykoná stejný úkon, který jste naposledy v insert módu udělali vy. Ukážu vám možná příklad, protože ať to celý začne do sebe trošku zapadat. Něco takového, co asi jakoby jste zvyklí, nebo co můžete znát, ve chvíli, kdy uděláte interaktivní rebase a řeknete si, že chcete zkoušnout komity. Abych s tím měl co nejméně práce, udělám to tak, že dostanu se na ten druhý pick, který teda už chci přepsat na squash, abych ho mohl squashnout. Pomocí těch příkazů, kterým jsem vám ukazoval, udělám to, že zmážu teda Cčko a dvojité V, tím smažu to jedno slovo. Dostávám se rovnou automaticky do insert módu, napíšu Sko, protože to chci skvošnout, a zmáčknu Escape, což jsem vám možná na začátku neřekl. Escapem vyskakuju z toho insert módu zpátky do toho normálního módu. Takže teďka jsem ještě jednou smazal nejdříve slovo, potom jsem v insert módu ho nahradil Escem a vyskočil jsem z insert módu. Ve chvíli, kdy najedu na ten druhý pick, tak už není potřeba, abych to celý dělal znovu, protože teďka stačí, abych zmáčknul tu tečku a zopakuje se ta akce, kterou jsem dělal před chviličkou. Takže to je taková první možnost, jak to, co už jste udělali, můžete zautomatizovat a udělat to ve Vimu znovu. Zatím jsem vám ukazoval takhle, když jsem něco mazal například, tak jsem vám to ukazoval pouze s těma pohybama, například teda s tím dvojitým V. To je praktický, ale může se stát, že máte například kurzor v polovině slova. A v tu chvíli, kdybyste zmáčkli DV a chtěli smazat to slovo, tak ono by nesmazalo to slovo, ale smazalo by to jenom tu část od kurzoru dál, což by nemuselo být to, co chcete. Proto ve Vimu máte koncept takzvaných text objektů. Text objekt reprezentuje nějaký typický textový útvar, jako právě slova nebo věta, odstavec, nebo popřípadě i nějaký takový víc programátorský útvary. A můžete, ať už máte ten kurzor kdekoliv, smazat, nahradit, nebo popřípadě ještě něco jiného přímo s celým tímto objektem. Uděláme to tak, že potom třeba Dčku promazání napíšete
prefix A nebo prefix I, kterým právě říkáte, že budete popisovat text objekt, a potom můžete napsat třeba to dvojité V, který říkáte, že mažete textový objekt, slovo. To A a I znamená, že tím Ačkem smažu celý ten objekt a Ičkem ho mažu bez jakoby toho, čím je ohraničený. Takže v případě toho slova, když smažu, když udělám the other, tak ho smažu i se s whitespacem za ním. V případě toho Ička ho mažu bez whitespacu a pokud jsem ho teda smazal slovo v uprostřed nějaké věty, tak mi tam zůstanou dva whitespacy vedle sebe. Dole mám vypsaný nějaký další text objekty, které existují, jak jsem říkal, pomocí SK můžete a můžete takhle operovat s celou větou, pomocí péčka s celým odstavcem, popřípadě můžete pomocí závorek, ať už jakýchkoliv, pomocí uvozovek jakýchkoliv a závorek jakýchkoliv, takto pracovat s textem, který je v závorkách, můžete tím pádem smazat jednoduše třeba celý všechny argumenty nějaké volané funkce. Pomocí téčka můžete stejným způsobem pracovat s obsahem HTML tagu nebo popřípadě jakýhokoliv tagu v jakýmkoliv značkovacím jazyce. A to Ačko tam mám trošku navíc, protože to vám nebude fungovat ve Vimu, pokud si do něj nenainstalujete žádné pluginy, ale existují pluginy, které tyhle ty text objekty rozšiřují, a právě třeba to Ačko je argument funkce, takže pokud máte definici metody, funguje to pro spoustu různých jazyků, tak když zmáčknete například DAA, tak můžete smazat celou jednu konstrukci toho parametru, na který zrovna jste. Teďka bych vám ještě rád ukázal tři takové featurey Vimu, které mě přijdou zajímavé a přijde mi dobrý na ně upozornit, že existují. První je po té tečce takový druhý a trošku sofistikovanější způsob, jak automatizovat práci, kterou děláte. Jsou to makra. Makro funguje tak, že ho začnu nahrávat nejprve pomocí toho, že zmáčknu Q a v tomhle případě jsem tady napsal Ačko, to Ačko tady může být nahrazeno libovolným znakem, je to vlastně nějaký jakoby jméno, pojmenování toho makra, které nahráváte. Zmáčknete teda Q a začnete nahrávat makro A. V tu chvíli můžete ve Vimu, ať už v insert modu nebo v normal modu, dělat úplně cokoliv se vám zlíbí. A až skončíte, zmáčknete zase kvéčko a makro se uloží. Potom můžete zmáčknout zabináč A a makro se provede. Já vám to zase ukážu na v tuhle chvíli už trošku víc umělém případu, kdy mám tady nějaký texty a řekl bych si, že je chci dát do PHPkového pole a použiju k tomu makro. Takže jak jsem říkal, zmáčknu QA a tím pádem začnu nahrávat makro, které je nazvané A. Zmáčknu Ičko, to mě přesune do insert modu a napíšu závorku. Escapem z toho insert modu vystoupím, pořád nahrávám makro, máčknu velké A, o kterém jsem vám neříkal, to udělá to, že mi přesune kurzor úplně na konec řádku a tam mě přesune do insert modu, tam napíšu druhou závorku, čárku, escapem vystoupím a vrátím se na začátek řádku. V tu chvíli makro ukončím a vidíte, že když ho zavolám znovu pomocí teda zavináč A, tak mi to
vykoná přesně ty úkony, co jsem udělal i na tom dalším textu. Sranda je, že v tom makru můžete dělat opravdu všechno, včetně pouštění maker, takže když bych si tohleto, co jsem teďka udělal, chtěl ještě trošku víc automatizovat, tak můžu udělat to, že na konci toho makra řeknu, že se chci ještě přesunout o řádek níž a tam pustit to makro A, který zrovna nahrávám a vytvořím si takovou rekurzi, kterou díky který, pokud bych tady měl třeba 100 těch řádků, dokážu jedním puštěním toho makra pustit všechny najednou. Další feature, která je ve Vimu zajímavá a užitečná, je nějaký copy-pastování. Tady se teda nepoužívá copy-pastování, ale yank-in-pastování. A používá se podobně vlastně, jako jsme si říkali, jako jsem před chvilkou popisoval ten delete. Zase zmášnete Y a ten řekne, že chcete kopírovat. A řeknete, co chcete skopírovat. Můžete použít ten pohyb, můžete používat i text objekty, o kterých jsem mluvil, a tohle to skopírujete do schránky. Pomocí příkazu P to následně z té schránky vypastujete do kódu. A Vim bez jakýhokoliv pluginu sám od sebe vám ještě nabízí to, že máte možnost používat více takových schránek najednou. Ve chvíli, kdy zmáčknete složenou uvozovku a napíšete nějaký písmenko, já jsem zase napsal A stejně jako u toho makra, tak řeknu, že chci pracovat s copy-paste registrem nazvaným A a v tu chvíli napíšu YV a skopíruji si to do pojmenovaného registru. Co znamená, že mi to umožňuje mít najednou skopírovaných víc věcí a pastovat to doprostřed. Pastovat to postupně. Má to ještě jednu důležitou věc, o které je dobré vidět, a to, že vy tohlete, nebo proč je dobrý tohleto znát, je ještě jedna věc, a to, že ve chvíli, kdy vy jakýmkoliv způsobem něco v tom Vimu mažete, ať už v tom normálním módu, ať už pomocí toho Xka, pomocí Dčka, i pomocí toho Cčka, tak kromě toho, že vy smažete to, co jste smazali, tak Vim vám to automaticky bez jakýhokoliv ptání rovnou uloží do toho výchozího registru. Takže pokud byste vy něco měli skopírovaný a měli byste to v tom výchozím registru a ne v nějakým pojmenovaným a třeba smazali slovo a chtěli do něho pastnout to, co jste měli v tom registru, tak by se vám to nepodařilo, protože by se vám do něj mezi tím dostalo to, co jste smazali. Zároveň, co jsem vám ještě neukázal, je nějaká možnost označovat si tady texty, asi nějaký text, to se vám právě třeba pro kopírování může hodit. Já můžu se přesunu zpátky sem, tak když chci skopírovat nějaký jakoby text, který úplně neodpovídá třeba slovu nebo tak, tak si můžu zmáčknout Včko, v tu chvíli začínám označovat, nevím, jestli je to teďka úplně vidět, ale je tam to pozadí trošičku šedivější oproti té černé obrazovce a v tuhle, to, co si označím, tak s tím zase můžu pracovat pomocí všech těch operátorů, který jsem povídal, takže můžete to Dčkem celé smazat, můžete to Ypsilonem celé nahrát do schránky, můžete s tím dělat případně nějaké další věci. A poslední feature Vimu, o které jsem chtěl mluvit, jsou okna. Vy si můžete ve Vimu zase bez jakéhokoliv pluginu jednoduše rozdělovat tu obrazovku, na kterou koukáte, na víc obrazovek a například editovat PHP klasu a test vedle sebe. Uděláte to tak, že zavoláte CTRL2TV, což je prefix, který uvozuje, že chcete pracovat s okny, a potom můžete napsat buď S-ko nebo V-čko, tím rozdělíte tu obrazovku, ve které zrovna jste na půlku, buď horizontálně nebo vertikálně.
pomocí zase toho prefixu CTRL-V a dalšího Včka, tak se předsvakáváte mezi oknem, kde jste byli naposled a mezi aktuálním oknem. Po případě můžete pro takovýhle přechod používat zase to HJKL, to znamená, že dáte prefix dvojité V a H a posune vás to do okna nalevo. Takže já můžu jednoduše si zakládat nový okna pomocí, co jsem tam nenapsal, toho prefixu a Cčka, ty okna zase zavřu. Vim, na Vimu je zajímavý, já to mám na Vimu moc rád, pro někoho to může být naopak dost frustrující, že Vim jako takovej nemá vůbec žádný grafický rozhraní. Když Vim otevřete, vypadá opravdu tak, jako co vidíte tady, nemá žádný meníčka, nemá nic takového, nemá nic v podstatě, co si do něj nějakým způsobem nenakonfigurujete. Jakým způsobem tedy ve Vimu používám, vyvoláte nějakou akci typu uložení nebo čehokoliv komplikovanějšího, používá se, můžete zavolat command tím, že napíšete dvojtečku. Když napíšete dvojtečku, tak můžete začít psát například V pro uložení. A tady jsme mimochodem u toho bájného zavírání Vimu, protože jeden z těch komandů je Qčko, takže pokud napíšu dvojtečka Q, Vim dokážete ukončit. Takže pokud jste chtěli zjistit jenom tohleto, tak klidně můžete stream opustit, ale ještě vám nějaký zajímavý věci řeknu. Mimochodem, takhle do takovýchhle komandů se většinou, těmahle komandama většinou pouštíte akce různých pluginů, který si do Vimu doinstalováváte. To znamená, že těch komandů máte ve finále docela dost ve chvíli, kdy Vim používáte aktivně. Tím pádem taky asi u těch akcí, které budete dělat často, úplně nechcete neustále vypisovat ty komandy, protože ty komandy jsou, nemůžou být všechny tak krátké, jako třeba to dvojitý V, ale když někdo udělá nějaký plugin, tak většinou se ten komand má prefix celého jména toho pluginu. Takže byste se, i když vám ten Vim nějakým způsobem třeba doplňuje, tak stejně by to nebylo úplně praktický používat, takže to napíšete. Takže si můžete nakonfigurovat nějaké mapování ve svém konfiguráku Vimu, takže například teďka určuju, že CTRL a N zavolá ten command. Existuje, nebo já jsem s tímhletím došel časem do jednoho problematického stavu, a to, že vlastně existují dva způsoby, jak můžete teda nějaký software ovládat. Buď to máte nějaký vizuální meníčka, anebo ho ovládáte klávesovými zkratkami. Samozřejmě je lepší používat klávesové zkratky, protože je to efektivnější. Na druhou stranu u klávesových zkratek je ten problém, že je nemáte na očích a tím pádem můžete počas se zapomenout, že nějakou klávesovou zkratku máte a přestanete to používat. Takhle se mi xkrát stalo, že jsem našel na internetu super plugin, tak jsem si ho chtěl nainstalovat a zjistil jsem, že už ho rok používám, akorát jsem zapomněl tu klávesovou zkratku používat, takže jsem ho prostě dlouho nepoužil, zapomněl jsem na něj. Postupem času jsem ten narazil na skvělý plugin, který tenhle ten problém mi úplně výborně řeší, Vimvičký. Ten plugin funguje tak, že já si můžu vytvořit takový strom akcí, který funguje tak, že já teďka, když zmášnu mezerník u sebe, což je samozřejmě konfigurovatelný, tak se mi zobrazí nějaký tři písmenka, které zase uvozují nějakou další množinu akcí, který ten můj editor umí. Já zmášnu teda například F-ko a zjistím, že pomocí dalšího F-ka můžu otevřít nový soubor, nebo můžu vyvolat dialog na otevření nového souboru.
Jo, OK. Tak já tím pádem rychle jenom projdu, jakým způsobem vím, jestli vás tyhle ty věci zaujaly, o kterých jsem mluvil, a chtěli byste to používat, máte v podstatě dvě věci. Buď to si nainstalovat Vim, nebo asi ho máte nainstalovaný a nakonfigurovat ho pluginama tak, aby dokázal všechny ty věci, které používáte v PHP Stormu, anebo, což vám asi minimálně do začátku doporučím 100% víc, je vzít si PHP Storm, který všechno, co potřebujete, umí, a nainstalovat do něj jeden Vim plugin. Ten Vim plugin v podstatě dokáže úplně všechny ty věci, o kterých jsem mluvil, pokud jsem neříkal, že je zajišťuje nějaký jiný plugin. Takže rozhodně, pokud byste chtěli Vim vyzkoušet, 100% doporučuji používat PHP Storm s Vim pluginem, po případě jakýkoliv jiný editor s Vim pluginem. A jenom teda rychle ukážu aspoň tenhle ten slide. Kdybyste se rozhodli používat Vim jako opravdu Vim, což je rozhodně bolestivější, delší a mnohem náročnější cesta, ale taky, pokud by vás to bavilo, mnohem zábavnější, a chtěli programovat v PHP, tak určitě chcete znát tyhle ty dva pluginy. Jeden se jmenuje IntelliFence a druhý Factor. Nevím, jestli je vyslovuji úplně správně, teda, ale to je asi jedno. Tyhle pluginy vám, oni dělají každý, dělají trošku podobné věci a zároveň každý, takže kus umí oba dva stejně a kus umí každý trošku něco jiného. Oba dva vám udělají do PHP autocomplete a nějakou navigaci v kódu, jakože vám umožní jít na definici, klásy, metody, proměnný. Zároveň vám umí najít reference té metody, na jejíž definici zrovna jste. Tohle to umí poměrně dobře, protože tím, že v PHP se teďka začíná už psát docela pěkně, typově, a tak už ten software nemá až tak moc často jakoby problém jenom z těch PHP typů určit, co máte za metodu. Už se moc nepoužívá magie, který to musí nějakým způsobem typovat a musí znát, jak funguje třeba symfony generování formulářů nebo něco takového. Zároveň umí nějaký textový transformace, který vám třeba vytvoří novou třídu se všema namespacema, doplňují vám stejně jako PHP Storm konstruktor, abyste nemuseli vypisovat property a potom jeho přiřazení hodnoty té property v těle konstruktoru, umí importovat klasy a poskytuje to taky nějaký refaktoringové metody, klasický extract metod variable constant, rename metody napříč projektem nebo mouvání klasy napříč projektem. A teď asi klidně už můžeme přejít na dotazy. Jestli mi teda ten čas došel, jestli... Je to tak, pojďme na dotazy. Já tě prosím, teďka jsem tam vidět Počkej, já si dvakrát, tak zapnu si kameru zapni zase. kameru, přesně tak. Respektive spíš si vypni sdílení obrazovky a zapni si tím pádem kameru. V podstatě jediná otázka, která tady zbyla, protože na všechno ostatní si odpověděl, tak je, Anonym se ptá, mám pocit, že jsem se občas dostal do nějakého třetího Vim modu, to bylo myšleno jako selection mode, nebo ještě něco dalšího, jestli chápeš, na co se Anonym ptá. Jo, ono těch módů je reálně víc. Já si nemám úplně takový jako encyklopedický znalosti, že bych to dokázal vyjmenovat, ale existuje právě třeba mód pro to selection a existuje mód, do kterého já osobně nikdy nemám potřebu líst na pouštění nějakých, na exekuování nějakých komandů, ale je to takový, já vlastně moc jako nevím, proč bych tam lezal, ale občas neumím ho používat takhle, ale občas do něj vlezu omylem tím, že napíšu nějaký command X nebo něco takového a jediný co, tak z něj potom zase umím vylíz, ale vlastně nevím, proč to je, ale je to tak, že opravdu ve Vimu existuje víc módů, než jsem vám řekl, ale určitě vám stačí minimálně na začátku vidět o těchhle těch dvou a nic víc potřeba není. Dobře, vzhledem k času, je to teďka všechno, otázky jsme zodpověděli, vlastně všechny, co tu jsou. Takže díky moc za přednášku.